A je to takový to poděkování jedné kapele, jedné z mnoha, teda mimochodem. Že vůbec vznikli a že vůbec složili takovou muziku, jakou hráli, a podle toho motivu určitě poznáte, o kterou jde. Není to kopčení, já jsem ten motiv použil schválně jako poděkování. Thank you.
Takže děkuju moc. Bohužel se musím omluvit, že mě to udělal. Ale já jsem vás zpravoval.